fotbalu, to chtěli zachovat. Míra vám říkal, že to má, že to má, jasně, tam dávný zvolení. Ještě nekombinujte. Když to budete mít po ruce, budeme u nás. Vyhazujte normálně všechno, klidně, ať tuhle tu minutu hrajeme, vole, 10 minut, ale kouskovat, co nejméně hrát u nás, jo? Přidílka, vy na to čekejte na těch manťákách, žádný zbytečný věci. Přejet červenou, hodit to tam. Když budeme mít možnost... Pojďte horší, pojďte horší!